Takže dvojkou. Dobrá. Dobrá. Tady nalevo je Jana, Dajka, Tomáš dojíždí. Jo, to je nenáročný. Jo. No. Tak jedem, no. Červená. Je to červený? Je. Takže... Dneska teda... Dneska zase jinde jsme, je to jiná vesnice. Ale vypadá to, že to tady bude tak stejně krásně, jak včera. Třeba už to nebude v blbě natáčet o 90 stupňů posunutou kameru. Asi jo. Budeme se muset dostat někde tam nahoru a chceme přijet do dalšího údolí. Jo, dobrý, jdem tam. Ano, ano. Thank you.
hlediště. Jsme úplně na druhé straně než naši kamarádi, kteří jeli asi 40 km na druhou stranu. My jsme jeli takových 20 na druhou, takže jsme tak 60 km od sebe. Všechno to je na jeden ský pas. Jeli na, jak se to jmenuje, Hinterux, ledovec. Jo. Ale tam je velká zima, my jsme zvolili teplejší kraje. Tam někoho vezou? Tady je to nádherný. Je to tady. Já se dostanu jeden teď pepíku. Vyjdem na vrch a potom budeme asi přes tři údolí doprava. Asi potáhne kolem stanice a stále doprava. Jo, mají to tu nádherně udělaný. To tady končí a se jde do dalšího střediska, teda pak do dalšího. Tak to projedeme a půjdeme zpátky v podstatě. Jo, já si tež myslím, na první den se vzali fakt nejhorší kopce. No, tak bylo nejvíc nasněženého nového sněhu, který nebyl pořádně zpracovaný a přemrzlé, takže je jako... Ale i tak krátky. Jo, ano. Prudky, krátky. Včera jsme byli tím směrem, jak svítí teďka sluníčko. Je to tak vzdušnou čarou, možná 20 km na těch protějších svazích, čili až za těma hřebenama. To jsou dálnice, že? Ať ti to nespadne, prosím, ty tam. Tady, že ani kde důle. Hele, seď. Chvilku to vydrž. Co nohy? No právě si chci rozepnout boty. Nech to na to už budeme. Jo, to se to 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 je krásné. No, začíná to jako trošku prudší, ale pak je to... Jdeme na druhou stranu, ale tak, ne? Na druhou stranu za kopec. Tady pojedeme až domů. Dobré. No jo, vlastně my se tu musíme dostat zpátky. Ano. Paráda.